Jenny, Messi, Capture. Jerry. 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 Yep. A udělala dobrý směr. Nešla teďka ten směr, protože předtím se spletla. Jenny. Hezy. Dobře. Jerry. Dobře. Jerry. Jo. Ono tady není skoro žádná hlína. To samé jíl, to ani nezabodne, když tak to naprší. Jenny. Messi. Dobře. Jerry. Jup. Teď jdeme ještě jedno okolo a končím. Jenny. Messi. Dobře. Okolo. Jo. Super.